Čus, já vás vítám u nového videa a dneska to bude zase po nějaký době stavba nového kola, takže super den, minimálně pro mě a nemám úplně zase tak moc času dneska, takže se do toho rovnou pustím a nebudu s ničem otálet. Tak jdeme na to. Takže jako první věc, samozřejmě nejdůležitější, jako vždycky rám, takže pojďme se na to podívat, co tady mám. Budu otálet. Je to novej freeriďák Rose Bikes Soulfire. Vlastně na tomhle tom rámu už jsem dřív jezdil. Je to vlastně akorát nová barva na tenhle rok. Vlastně otočená to, co bylo předtím. Dřív byla tady tato žlutá s černýma nápisama. Teď je teda černý rám a myslím, že vypadá super, takže těším se na tuhle stavbu. Tohle kolo je teda freeriďák a má to vzadu 180 nebo 190 mm zdvih volitelný. Takže fakt velký kolo, není to žádný endurko, ale je to kolo fakt spíš do bikeparku. Hodně blízký sjezdňáku. Takže na tomhle tom kole fakt rád jezdím. Takže pojďme se do toho pustit. Jako první tam asi dám vidli, už mám připravenou, uříznutou. RST Stitch 170 mm by měla mít teďka. A koukejte, tady mám dokonce svoje jméno, takže je to super signature přímo pro mě připravená. Takže pojďme na to. Jo. Tak k tomu budu potřebovat ještě teda ten představec s řídítkama. Já to už mám tady připravený. Takže to je Fun Combo, je to představec je Crossfire, ten má 35 mm dílku a Fun Kingpin řídítka. Je to vlastně to stejný kombo jako vozím na dirťáku. A říkal jsem si, přestože mám i černý, tak jsem si říkal, že bych to zkusil v té šedivý k tomu. Tak uvidím, až to bude hotový. Myslím, že by to mohlo být docela dobrý, že by to trošku jako oživilo. Mám to zatím připravený na tři podložky, tak dám dvě dolů, jednu nahoru a potom to nějak případně doladím, až to budu mít hotový. Já myslím, že ta kombinace šedivá, černá, že není vůbec špatná, takže myslím, že to tak asi zůstane, docela se mi to líbí. Tak jdeme dál. Ale tak první jsem vytáhl sedlo, tak dáme tam sedlo, najdu ještě sedlovku. To mám tady, to bylo rychlý. A ještě musím najít tu objímku, která bude tady někde v tom, což bude zajímavý. Nevím, kde to je. Nemůžu to najít. Nevím, no, tak asi 10 minut jsem to tady hledal, takže jsem nakonec šel domů a vzal jsem novou objímku. Jinak taky krásná od Fanu. Takže celý ten komplet tohohle z toho, ta objímka, sedlovka, sedlo je Fan. Takže to tady někde bude, někde v tom bordelu najdu další. Každopádně, když vy si objednáte kolo od Rose, tak většinou ty kola chodí celý složený, to znamená jenom tam dáte přední kolo, narovnáte představec a jedete, ale vzhledem k tomu, že já mám svoje vlastní sponzory, krom Rose i na ostatní komponenty, tak samozřejmě ty věci mi chodí zvlášť a potom musím takhle hledat ty věci a celý to kolo stavět, ale vy se tohle z toho vůbec nemusíte bát a takovýmhle martýriem vůbec nemusíte procházet. Tak. Objímka 20 minut později je tam. Budou na řadě kliky, ale vzhledem k tomu, že to je jakoby freeridový kolo, na kterém se fakt jezdí v zásadě jenom z kopce, tak tam určitě dám i vodítko řetězu. To už mám připravený někde tady. Takže to tam hodím jako první.
teď asi brzdy. Tady na tom kole je super to, že ty brzdy nejsou vedený vnitřkem, takže je to docela jednoduchý, ale tady na té spodní rámové trubce je takový plastový chránič, ten tam dám později, takže ty brzdy jsou schovaný, ale nemusíte je rozpojovat a nemusíte je tahat vnitřkem, což u takovýhleho kola, jako je tenhle Freeriderák, si myslím, že je docela super kompromis takovej. Takže kola jsou samozřejmě 27 na tomhle, Alex Rims jako vždycky, a k tomu taky už klasický Micheliny, a tady na tomhle freeridovém kole vozím kombinaci Wild Enduro, vlastně ten plášť je dopředu a dozadu jiný, má jiný vzorek, takže Wild Enduro přední, zadní, takže jdem na to, hodím to tam. Ještě taková docela dobrá věc. Asi víte, když třeba stavíte nový kolo, nebo něco takového, jak špatně se tam dávají ty šrouby na kotouč. Takže akuvrtačkou úplně nejlepší. Tak já už se pomalu blížím, takže teďka přijde čas na ten chránič tady plastový, o kterém jsem mluvil už předtím. Jde to tam nějak takhle a pod tím vlastně bude schovaná ta brzda, nebo ta hadička té brzdy takhle nějak, takže to tam teďka hodím. Poslední takovou větší věcí je teda napínák. Takže to znamená, že tady jezdím single speed, takže nemám žádnou přehazovačku, jenom jeden převod. A je to vlastně proto, že na tom freeridovém kole jezdím hlavně v bikeparku, ale nejezdím na tom žádný závody, takže nepotřebuju přehazovat. A vlastně ten jeden převod úplně mi poslouží. Je to lehčí, je to tišší, není to tak náročný na údržbu, takže pro mě na freeridový kolo určitě single speed super věc. Já už to mám skoro hotový, vlastně ještě tam musím dát řetěz a doladit nějaký takový detaily, takže pro tuhle chvíli to skončím a ukážu vám to kolo, až bude úplně doladěný do posledního detailu. Tak jo, já mám hotovo a tohle je můj novej freeridovej bike Rose Bikes Soulfire. Hele, já jsem z toho nadšenej, myslím, že je to fakt bomba, takže jsem zvědavý na to, jak se to kolo líbí vám a jaký jsou vaše názory, určitě jsem zvědavý na komentáře. Tohle kolo je samozřejmě zrozený do bikeparků a vzhledem tomu, že bikeparky budou postupně teďka otvírat, tak určitě zanedlouho ho vytáhnu někam na lanovku a pořádně ho vyzkouším. Samozřejmě z toho potom zase bude nějaký video pro vás. Pro dnešek už je to všechno, doufám, že vás to bavilo a já se budu těšit příště na viděnou. Mějte se pěkně. Čus!